Internetová televize Kroměříž. Zdravíme z Kroměřížského domu kultury, který letos slaví 50. výročí založení. A jubileum si zde odbyla i tradiční bubenická percussion show. Již po 20. se zde sešly bubenické soubory základních uměleckých škol z celého Kroměřížska, také ze zdejší konzervatoře a na pódiu se jako vždy střídali s profesionály. Dvacátá percussion show měla i několik zahraničních hostů, mimo jiné kytaristku Janet Robin. Janet Robin si po percussion show střihla solo koncert a diváci si mohli užít její kytarové umění, které propůjčuje také známým zpěvačkám, jako jsou Lindsey Buckingham nebo Meredith Brooks. Bylo to super, velká zkušenost do příštích let a snad taky jednou takhle budu hrát na pódiu a uvidíme do budoucna. Ti kluci, co dneska tady předváděli, tak je to opravdu, v Kroměříži se, co já tady, tak vždycky se bubeníkom dařilo, takže a daří se pořád. V čem je pro vás ta největší krása bicích? No, to je konečná škála možností, to má využití všech možných kombinací, no, to bychom nespočítali vůbec, jako to je nástroj vesmírný pro mě. Tahle ta akce se připravuje strašně dlouho, měsíce dopředu vzniká plán, za to je zodpovědný Peťa Žůrek, ale samotná technická záležitost začala už včera někdy kolem 3 hodiny odpoledne, kdy jsem najeli světla a zvuk, kdy se začalo stavět. Příprava světel byla hlavně náročná ve stavění, protože jsme vlastně přijeli včera někdy ve 3 hodiny odpoledne, stavili jsme do noci dlouho. Have you ever played on similar show like this? Never with the drum thing like this, no. And I have never played a show with two drummers, so this is going to be very interesting. Very fun, actually, we did at rehearsal, so. How do you like Czech Republic and especially Kroměříž? Well, this is my first time to Kroměříž. But I've been to Czech Republic many times. I love Czech Republic. It's like my second home. Hi from the percussion show. This is Janet Robin from Los Angeles. Mě osobně teda nejvíc nadchli Emil a Jakub. To byla bomba, hlavně zvukově, co dokázali jako vyloudit z hrnců a z kýblů, to jsem jako opravdu koukal. A jinak super, jsem nadšený. A trošku jsem si odpočinul, že jsem letos nehrál nic jako složitějšího nebo tak jako na soupravu. Takže to bylo pro mě, mohl jsem se víc věnovat nahrávání. Byl plný dům, takže co si víc může organizátor přát, než když jsou lidi spokojení a všechno se povede tak, jak si to člověk naplánoval, takže u mě spokojenost. To, co my jsme hráli na konzervatoři, tak to už teďka děti hrají na hudebkách jako malé. Myslím si, že to jde dobrým směrem a přispívá k tomu i tady tahle akce, protože děti vidí, co se na ty bicí dá všechno zahrát, jakým způsobem se můžou orientovat na melodický, na rytmický, na orchestrální věci. Jo, myslím si, že to je dobrý předem. Dnešní výročí, ten neměl teda chybu. Byl opravdu skvěle připravený, ozvučený, no tak na to asi není co dodát a světla, tak to je taky jako samozřejmé. A vůbec to show, jako jak uváděl Peťa, jo, tak úplně skvělé, takže perfektní. Byla jsem tady loni vlastně poprvé a natolik mě to nadchlo, že jsem si řekla, že letos prostě znovu. Úžasná show, výborný pestrý program, můj přítel zde hrál na bicí, takže jsem byla maximálně spokojená. Já jsem nevycházel z údivu, jak se ta akce rozrostla skrz světla, skrz účinkující, skrz program, takže já to hodnotím jenom a jenom pozitivně, protože to bylo naprosto uchvacující. Prostě fakt neměl jsem slov, protože ta show, ta tendence té akce stoupá.
Jubilejní 20. ročník Percussion Show v Kroměříži dokázal, že tento region má opravdu silnou bubenickou základnu. A už teď se těšíme na příští 21. ročník. Pro internetovou televizi Kroměříž, Leoš Slaměna.